tento víkend jsme svolali mimořádnou schůzi. Ale já slíbil ženě a dceři, že pojedeme na venkov, pane. Snižujeme stavy o 20%. Slíbil jste těm lidem dobrou práci. Myslel jsem, že pro podnik uděláte cokoliv. Užijte si to. Studio, které uvedlo snímek Kráska a zvíře, přináší nové dobrodružství. Co dělat, co dělat, co dělat? Se starým přítelem. To je ale nadělení. Pů? Krištůfku Robine. Krištůfek Robin. Jsem zlomený. Žádné zlomeniny nevidím. Pár vrásek možná. Již brzy v kinech.